vymysleli jsme takový mimořádný termín testování 31.8. den před prvním školním dnem, kdy chceme nabídnout právě pomoc školám, rodičům, školákům, aby byli už dopředu otestovaný, aby s tím neměli ten první školní den nějaký problémy. Takže vlastně od 9 do 17 budeme tady přítomný. Otestujeme, kdo přijde, bez objednání. Zdarma je to pro lidi, samozřejmě v rámci zdravotního pojištění, když nejsou otestovaný vlastně 7 dní před, tak to mají zdarma, jinak je to placený, teda 200 korun za test. Bude se testovat takovýma neinvazivníma testama, které jsou z začátku nosu. Vlastně máme zkušenosti celý prázdniny, testujeme dětský tábory, takže s tím jsou velmi dobré zkušenosti, snášejí to děti skvěle, sestřičky jsou šikovné, jako si s nima i hrajou pomalu s dětma, takže jako neinvazivně.